He didn't plug it right into the electrical. Ahoj, ahoj, vítám vás u hry Samorost, což je vlastně krátká point and click adventura od Amanita Designs, kde budeme hrát za tohoto človíčka, Samorosta, což je vlastně takový trpaslíček, který má svůj vlastní planetu. A zrovna teď na něj letí jiná planeta, která se má s tou jeho srazit. Nebo spíš má, která by se mohla s tou jeho srazit. Přesně. Z toho důvodu odletá ve své krásné raketě polokonzervě z párky zachránit svou planetu. Možná prostě svůj svět. Tak, pojmenujeme to jeho svět. Přistali jsme tady nějaký krásný, má trošku jak Izer. Nahodíme tady lano. Quang. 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 Tak tady dáme takhle šipku. Asi takhle. Tam, Feťáku, pojď, fetuj. Super. Fetuj dál, fetuj. Pojď ještě. Pojď ještě. Ještě pojď, už. Dobrý. Tak, to použijeme jako klíč, odemkneme si. Tak, rozjedeme lanovku. A náš Samorost jede na lyžích. Quang. A my letíme pryč. Přistali jsme na nějaké chaloupce. Super. Okay, máme tu nějakýho rybáře. Teďka zrovna vyloví rybu. Si vezme. A dej jí sníst. My tady máme zabránit těm salamandrům nebo těm ještěrkám, aby vylezli tam a sežrali mu to. Jestli jsem to správně pochopil, když jsem byl menší, když jsem to hrál. Tak. Je tady nějaký dravec, který chce tu mrtvou rybu. O, ty kosti té ryby. Tak, teď si vezme tu kostičku a našeho milého Samorosta odnese. Funguje to super. Zatím. Jinak tahle hra je poměrně krátká, tak se prosím vás nelekejte, musíme se dostat dolů. Tak to srolujeme, tady natáhneme, šnek se schovává. Super, tady necháme vyletět včelky nebo vosy nebo co to je. Chlape s žárovkou na hlavě, pojď vylézt, on ho tam prostě obtěžovali, tak prostě nemohl vylézt. Aby to tam umístil, on to měl chránit, nebo něco takového. Tak teď to zapnem a necháme nahoru vyjet nějakou, nevím jestli průzkumnou stanici. Super. Otevřeme ji a Samoroste, pojď dovnitř.
hezky dolů. Jak tady jsou další věci, které Amanita Design vytvořila. Tak teď je naším úkolem tady klikat na červy, aby mohl vyletět datel a sežrat je. A vždycky musíme počkat, než datel záletí. OK, pojď datlíku, pojď. Je tady červ. A ještě někde. Dobrý. Teď si v klidu může pustit veverka svoje gramofonové desky a tady želva, sova nás krásně zhodí dolů. Sova jako želva. Jo. Mravenečník. Který hlídá tu základu. Tak můžeme otevřít. Samorost může vyskočit. Protože to jsou skákavé. Běž. Super. Pojď sem nahoru. A my musíme otevřít tu skřínku. A zapnout ji ve správném. Tak. A tady bychom měli teda tak nějak jako zabránit tomu, aby naše lodě nebo loď s planetou nebo něco takového, aby se srazili. Pojď sem, roste, nahoru. To by měl být teda už konec. Měli bychom tady hezky změnit směr. Nahoru někam. Vidíte se, jak se zvedá. Vidíte i směr. Krásně. Teď ještě polokonzerva musí odletět. Přesně tak. A odletí hezky domů. Tak. A má to samozřejmě pokračování. Dokonce teď už druhé pokračování. A to Samorost 3. Nicméně v Samorostovi 2, na kterého se podíváme někdy příště, se podíváme i blíž tady k té věži a ke všemu, co je na téhle planetě. A budeme zachraňovat tu planetu a našeho psa. Takže bych se s váma rád rozloučil, doufám, že se vám video ze Samorosta líbilo, no a budu se těšit zase příště. Takže ahoj!